Já jsem si tady připravila pro vás nějakou agendu, která teda vzešla z těch prezentací, které jste posílali, avizovali, že budete schopni odvyprávět. Toho se přibližně budeme držet, možná tam budou nějaké vstupy navíc, uvidíme, jak to dopadne. Jinak ráda bych sdělila, že Aliance má, řekněme, určitě dobře našlápnuto do dalších měsíců, do dalších let. Jsme v kontaktu s dalšími obchodními partnery, kteří by mohli využít vaše řešení, která vy vlastně vytváříte, produkujete, máte už odpilotováno. Takže já bych zejména tady těm obchodním partnerům, případným zákazníkům odprezentovala nejdřív souhrnně, co vlastně v Alianci dokážeme a v jakých oblastech se mohou na nás obrátit. Jinak samozřejmě bude fungovat dále naše propagace vašich produktů, vašich řešení směrem do médií. Budeme pořádat další společné akce, budeme se účastnit dalších nějakých i třeba výstav nebo nějakých podobných IoT akcí. Na podzim máme naplánován určitě znovu nějaký meetup, kde bychom si řekli, co je nového. Plus budeme vystavovat v říjnu na Lightbuildingu v Německu. V listopadu bude souběžně elektronika a Wireless Congress. Určitě budeme rádi, když v marketingové komisi budeme konzultovat vaše plány, abychom to sladili, aby to nebyla jenom akce, co tady Ivona vymyslí, ale určitě budu ráda, když přispějete i vašimi vlastními nápady, kde chcete být, kde chcete prezentovat. Plus samozřejmě bychom byli rádi, kdybyste se účastnili i po technické stránce toho, jak se vyvíjí technologie a nástavbové služby. Protože COVID, co si budeme nalhávat během těch posledních 2 let, nám hodně zasekl všechna setkávání. Takže firmy si samozřejmě řešily vývoj po své ose, vzniklo mnoho zajímavých produktů a s některými vás seznámíme, ale máme pocit, že mnoho by se mohlo vyvíjet třeba malinko jinak, lépe s ohledem třeba na integraci, kde by ta setkání mohla probíhat. Proto bych byla ráda, kdybychom obnovili i technická setkání, která byla pravidelností před těmi 2 lety. A byla bych ráda, kdyby se toho ujmuli, jestli můžu poprosit tady kolegy z Jotia, Vojtu, Zdenka, aby pomohli v podstatě s organizací a třeba přinášeli i nějaké další myšlenky k tomu, co vlastně tady vzniká. Tak, jinak rozvíjíme i obchodní aktivity, které by měly potom opravdu přinášet nové projekty v oblasti integračních projektů. Takže věříme, že se nám tyhle aktivity podaří a přinese vám to i nějaký biznisový potenciál. A budu ráda, když potom partneři, kteří produkují nějaká konkrétní řešení, se potom s náma spojí a obchodníky proškolí. Tak. Teď abychom se podívali na ta řešení pro obce, budovy, průmysl, případně zemědělství, udělám krátký souhrn a pak pozvu partnery, aby si k tomu řekli víc. Co se týká budov, tak pro budovy určitě jsme schopni dodat prostřednictvím například Sanely. Je tady zástupce Sanely Pavel Rybka, kterého tímto zdravím. Na něho se pak můžete v přestávce určitě obrátit nebo ho elektronicky kontaktovat, on se určitě v prezentaci představí. Sanitární vybavení nemusím dlouze představovat, to si představí kolega. Další část pro budovy určitě je nějaká senzorika. Může se to týkat třeba měření velice jednoduchých veličin, ať je to teda teplota, vlhkost, případně nějaké další hodnoty. Za mikrorisk je tady určitě několik lidí. Ikaros je ukázkový produkt, který je vlastně jako krabicový produkt, který můžete nainstalovat velice jednoduše v budovách, ve skladech, můžete měřit teplotu, vlhkost, nechávat si posílat okamžité reporty. Případně to můžete napojit potom na nějaká cloudová řešení partnerů, kteří tady v Alianci taky fungují. A můžete si nechávat třeba v případě nějakých alertů, v případě nějakých limitních situací posílat nějaká upozornění, i třeba SMS-kou, pokud by vám nestačily maily. Kromě mikrorisku se senzorice věnuje dlouholetě i Protronics. Pan Kučera bude prezentovat potom
té další části, takže zase můžete se s ním spojit. Vznikly nové senzory, například na měření oxidu dusíku. Myslím si, jestli se teda nepletu, že také využívají beaming, což je taková unikátní, řekněme, funkce, která vznikla právě v souvislosti s výrobou toho setu Icaros, kdy vlastně ty senzory dokážou velice dobře šetřit elektrickou energii a fungovat na baterie prostě po mnoho let bez výměny. Takže za Protronics určitě potom se můžete také pobavit. Do budov bezesporu patří i úsporné inteligentní vytápění. Je tady zástupce našeho člena Austin International Vlado Rajci, takže pak se s ním můžete pobavit o tom, jak řídí v budovách teplo, ať už se to týká nějakých hotelů, škol nebo nějakých úřadů. Máme tady nového člena firmu EFG.cz, je tady zástupce pan Lubomír Šmíd, který určitě je vám k dispozici potom pro další hovory. Vznikla nová technologie pro vlastně komunikaci mezi čtečkami a zámky, která vlastně umožňuje velice snadnou instalaci těch zámků do dveří, takže k tomu potom pan Šmíd bude mít v zápětí vlastní prezentaci. Co se týká budov, ale samozřejmě už přecházíme volně do jakéhokoliv prostoru, třeba obcí, tak těch se týká bezdrátově řízené osvětlení. Víte, asi zaznamenali jste, že lze čerpat například různé granty na úsporné osvětlení v obcích, ale dost často je podmínkou těch grantů, že to osvětlení musí být ředitelné, takže nestačí tam dát jenom ledky. Máme mnoho firm, které se zabývají světlařinou, některé z nich tady jmenuju, ať už se to týká Datmoluxu, pana Pechmana, Nikatron například, je zase taková spíš integrační firma, která integrovala světla a zajistila úsporné osvětlení v obchodním centru Olympia v Brně. Takže pan Richard Týlek z Nikatronu je tady taky přítomen. Někde se nám tady schovává, tady vzadu. Takže s ním se pak můžete taky pobavit. Určitě jejich řešení je velice zajímavé. Co se týká mikrodisků, mám tady zmíněného pana Vaštu. Pořád jsou aktuální komponenty pro světla, které umožní to, že vlastně ta světla se mohou stát bezdrátovými chytrými velice rychle, tím, že se vlastně využijí různé Zaga, NEMA konektory a ta bezdrátovost se tam vloží velice rychle bez nějakého dlouhého vývoje. Případně se využijí DALI bridge, lighting bridge, které umožní tu bezdrátovou konektivitu světel také. Takže co se týká světel, máte tady celou řadu zástupců pro kontakt. Zmínila jsem tady před chvíli Nikatron. Určitě Nikatron s kompaktivem vyvinuli velice zajímavé řešení pro chytré přechody, bezpečné přechody. K tomu si pan Jílek řekne své během dneška. Určitě to stojí za to, je to záležitost, která pomáhá udělat bezpečné přechody velice rychle a za zlomek ceny, která by byla v případě, že by se budovaly kompletní přechody řízené světly. Takže tohle je určitě za mě velice zajímavá aplikace. Pro obce by mohla být zajímavá i třeba záležitost, kterou implementoval Datmolux. Jedná se o bezpečné cyklostezky, kde vlastně cyklostezka se rozsvítí ve chvíli, kdy tam detektory detekují nějaký pohyb, nějaké chodce, cyklisty. A myslím si za mě, že by byla zajímavá i aplikace, kdyby se integrovaly bezpečné přechody od Nikatronu kompaktivu tady s těmi bezpečnými cyklostezkami a vlastně udělala se taková jako komplexní instalace. Co se týká obcí ještě, tak zase starosty by mohlo zajímat to, že mohou získávat nějaká včasná varování v případě, že dochází k nějakým nárůstům hladiny řek. Ochrana před bleskovými povodněmi, jsou tady pánové z Jotia, kteří ukazovali na minulém meetupu to, že mají svůj detektor ultrazvukový výšky hladiny vody, to stále platí, takže zase můžete se obrátit na nás, pokud chcete v obcích řešit bleskové povodně. Ta implementace není obtížná. Venkovní ovzduší, měření nejrůznějších oxidů, prašnosti, ozónu, hlučnosti. Člen Aliance Tesla Blatná poskytuje tento venkovní senzor. No a přecházíme volně k průmyslu a k zakázkovému vývoji. V Alianci je spousta firm, které dokáží na míru vlastně přizpůsobit nějaké řešení, pokud potřebujete. Tady jenom ukázka, že Microrisk a Iquafertech vlastně implementoval řešení pro zákazníka, týká se to řízení náklonu vlastně v chladící turbíně.
Ale nejenom to, těch projektů je celá řada. Pro průmysl opět zmíním Austin, který dokáže rozmrazovat uhlí ve zmrzlých vagónech. Tady tohle třeba byl projekt pro elektrickou nebo tepelnou elektrárnu Nováky na Slovensko. Takže zase pokud zasahuje vaše činnost někam do průmyslu, určitě Austin je dobrý partner. Máme tady i zástupce firmy ZAD. Byl tady, viděl jsem tady Petra Hasmana. Pořád ještě je přítomen. Takže s ním se určitě můžete pobavit o systému Simonet, o tom, jak vlastně implementovali třeba senzor, který snímá data z produktovodu i ve výbušném prostředí, což je docela unikátní a výrazně tím zlevňují vlastně tu instalaci. Ale nejenom to, zase Petr si řekne k tomu více. Co se týká nějakého dalšího třeba zákaznického vývoje, tak Yotio by se nám tady mohlo pochlubit, kdyby chtěli, určitě třeba tady měřením zátěže vozíků a vlastně trackování jejich polohy. A kdybychom přešli do zemědělství, tak když zmíním zase zpátky systém Icaros, který je opatřen takovou nerezovou tyčí, tak ten se dá využít i v zemědělství pro měření třeba teploty ve skladovaných surovinách, v obilí, v nějakém senu, slámě. Dá se zabránit zkažení těch surovin, případně díky té vlhkosti i třeba požárům, které vlastně tam vzniknou díky tomu tlení a zvyšování teploty. Takže jestli chcete chránit svoje suroviny, můžete využít Icaros Agro. Dnes tu není s námi přítomen pan Michal David, kterého tímto zdravím, ale je to zástupce tedy firmy Adera, která se kompletně specializuje na deratizaci a dezinsekci. Takže máte-li problém s hmyzem nebo s nějakými škůdci, tak určitě Adera umí řešit i pomocí nějakých inteligentních aplikací tuhletu problematiku. A samozřejmě nesmíme zapomenout na integrační partnery, na ty, kteří vyrábí IoT brány. Máme tady zástupce Unipy, pana Škorpíka, pana Horu. Takže máte-li dotazy, určitě požadavky na nějaké specifické průmyslové brány, tak tady máte zástupce, se kterými se můžete pobavit. Za Mikrodisk brány tady máme pana Šulce, pana Vaštu, takže určitě s nimi taktéž můžete se pobavit. TC Pro bude mít prezentaci online, je to cloudová služba, která zase umožňuje nějaké další funkce, které navazují na ten hardware. Logimic, máme tady pana Mikulu, takže tam je určitě můžeme potom pozvat k nějaké diskuzi, bude mít vlastní prezentaci. A samozřejmě IBM jako takový, řekněme, velký partner, který dokáže taky pomoci s nějakými, řekněme, cloudovými službami. Máme tady za IBM Zuzanu Drozdovou, která přišla místo pana Leštiny tentokrát. Tak, kontakt na mě, ještě tady vyšlu do světa, kdybyste měli potřebu implementovat nějaké komplexní projekty, anebo třeba jenom dílčí projekty, chtěli byste řešit nějaké problémy, které vás trápí, ať už se to týká senzoriky, vytápění, osvětlení, sanity, čehokoliv, co jste tady teďka viděli, slyšeli, nebo vás napadá něco, co by se mohlo s využitím IoT věcí řešit, tak určitě mě neváhejte kontaktovat a my vlastně s kolegy to dokážeme potom nějak posoudit a to řešení vám připravit na míru.